Nadchází Errata. Donato a střelí to gól! Donato má střeleckou slinu a skóruje po 2 zápasech, po 2 gólech se Slovenskem i dnes. Čas 6:20. 4. střela na francouzskou bránu končí gólem. Gionta. A Kovář úspěšnější. Kolář dostal gól! Jan Kolář! To byl zvuk, jak kotouč cinknul o tyčku jako pivko do sklenky a podívejte se na tu radost. Čas 15:12. Růžička teď minul dorážku. Kundrátek. Kundrát pasl gól! Kundrc to tam poslal čerstvou fixou, to byla šmouha a Česko vede 2:1. Čas 38:14. A zase všechno logicky. A O'Neill může vyhodit a dokonce rovnou na Donáta a je vyrovnáno. Oh! Tak Jim Slater vyrovnává při vlastním oslabení. Čas 30:23. Netrefil mezírku v postoji Zapolského. Chris Burke jako první z Američanů jde na Francouze. A trefil tyčku. Francouz tam ale měl beton. Já myslím, že to byl Roberte Beton. Tomu nájezdy taky šli v tréninku. Gól! Petr Koukal to zase zvládl! No, zlaté ručičky Petra Koukala, jenom rozhozený a nechal místo mezi betony. Nejlepší střelec Američanů, Ryan Donato. Nedal! Pavel Francouz udržel beton proti té backendové kličce. Jan Kovář, posel vítězných nájezdů. 3. série. Zase hodně pomalu, ale tentokrát trefil Kovář hokejku Zapolského. Výborně, Francouz si pohlídal střelu na vyrážečku. Po 3 sériích stále vedeme 1:0. Změna Dominik Kubalík. Ne. Taky trefil dobře postaveného Zapolského. Terry. Ne, Pavel Francouz má ty kličky pod kontrolou. Jeho betony jsou opravdu betony. Kundrátek, 5. série, může rozhodnout. Ne, trefil Arkobela. Snažil se ho rozhýbat rameny, ale to nestačilo. Rozjíždí Bobby Butler. Nedal! Česko postupuje do semifinále. Pavel Francouz chytil všech 5 nájezdů. 20 let po Dominiku Haškovi tu máme brankáře, který vychytal nájezdy na olympijských hrách.